Tak dobrý den, jsem Jan Fajstar a budu vám teď vysvětlovat, nebo spíš předvádět, jak byl rozebraný motor ČZ 100 mezitypu z roku 55. Takže tohle je přední kolečko na pohánění celého kola, nebo hnací. Tohle je spojka se řetězem a spojkovým košem. Tady máme část zapalování, takže tohle je ten stator a tohle je rotor. Tady je karburátor Rikov s přírubou na motor. Docela žrout, ale jede to. Tady šrouby na držení zapalování. A tady jsou šroub na držení celého motoru, jinak by se vám to rozjelo. Tady jsou tyčky ke spojce. A tady jsou šrouby na držení spojkového krytu. Tady vidíte rozpůlený motor už jako takový. Řazení, převodovku a tady kliku s ložiskem a pístem. Tady je válec s vložkou a prostě s dvěma vývody, takže dvou lauf. Tady je hlava s svíčkou NGK. Tady je teda druhá půlka motoru se spojkou. A tady je ten spojkový kryt. A teď se půjdeme kouknout na motorku. Takže tohle je ČZ 100 mezityp z roku 55. Tady vidíte, že tomu asi něco chybí. Takže je to dvoulauf, akorát jiný kola to má, přední blatník chybí, protože zrovna předělávám. Víčko krásně nachromný. Jo, vejfuky jsem trošku předělal, že jsem ty zadní tlmiče voleštil, to jsem natřel. Jinak to je celý natřený javáckou červenou. Ručky to má pěkný. Tady takhle pěkný ručky. Tachometr na kolo to má, akorát ten jsem sundal. Víčko pěkný, s samolepkou jako originální. Zaber. A tady na tom se prostě upravují ty osičky a tohle.